No, vítejte u novýho videa. Možná si říkáte, že já a let's play. Já jsem se rozhodl, že budu natáčet hry, ale že si z toho spíš budu dělat p***u. A budou to hry, při kterých budu hrát prostě jiným způsobem. Neboli každý vždycky dělá třeba 40 let's playů. Já si tu hru zahraju 2 hodiny, udělám z toho video na 20 minutek a to bude moje video, jestli vůbec to takhle bude vypadat. Takže tak a jo. První hrou je takhle Outlast, takže jo, dlouho jsem tady tuhle hru nehrál. Každopádně dostáváme se do Mount Massive Asylum v realitě. V realitě to nevypadá takhle příjezdovka, jo, že bychom byli někde v lese uzavřený, jo. Přijíždíme do tady tohohle místa, my jsme novinář a musíme zjistit o tomhle místě víc. Jelikož jsme dostali nějaký zprávy, který si můžeme třeba i teďka přečíst, jo. To vlevo je náš dokument, ano tohle. Takže 17. september 2013 no prostě si to přečtěte, jo. No a my jako novinář si tam musíme na vlastní kůži jít, jo. Nemůžeme tam mít ve dne, to by nikoho nenapadlo, ale prostě jdem sem, jo. To je jakoby celý. Já vám ukážu taky tip. Hned jak budete moc hrát, tak se otočte a utíkejte. Takže máme tady N, máme tady J a tohle to už je ono, jo, jakoby. Tady je kamera, která stále funguje, jo. No, jdeme se podívat. Žádný porno tady nemají. Nevím, proč sem jako novinář jdeme, když tady jsou doslova vojenský vozidla, jo. Ale prostě je to trošku mimo. Samozřejmě hnedka ze začátku hry si zahrajeme na parkouristu, vylezeme tady na lešení, nevím, kdo by to renovoval, když se tady dějou hrozný věci. Tak tady si běžíme, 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 tak a prask. Tak děkujeme, já se tady teda jsem. A218, jo. No, takže bzz. Tak děkujeme. Já jsem tu hru dlouho nehrál, ale extrémně dlouho. Jo, takže tak, tady baterku, vedle si vezmeme dokumenty. A tady už budeme mít nějaký ty dokumenty víc o nás, nebo víc o projekt Wallrider. Tady se zabouchnou dveře, děkujeme. My jdeme tady, kde kape krev, nevím, který je retard, ale dobře. Tamhle před náma se stalo přesně tohle, jo, ale tak. Dobrý. Já jsem chtěl vyzkoušet, jestli se budu moci jenom rozebehnout. Ale očividně ne. They killed us. Zabili nás. You got out. The very. You can't fight them. You can't unlock the main doors. Musíš odemknout hlavní dveře přes security control. Get the fuck out of this terrible. No dobrý, jdeme dál. Tady bude špekíčen. Dobrý den, jak se máme? Halo? Dobře, nemáme. Tak, jdeme dál. Takže haf, haf, haf. In a fake. Jinak tenhle člověk, tenhle špekounes, tak on v realitě jaký existoval, byl to totálně postižený kok. A oni se z něj snažili udělat monstrum, proto už nevypadá nějak moc člověk, ale vypadá jako takovýhle Big Mac. Tady máme našeho otce, který ho v polovině hře upálej. A dobrý, zmizel a my můžeme pokračovat. Doslova jsme sem vešli a už musíme opustit tady tohle místo. Jo, takže tak, I'm inside. No, máš tam nějaký očka, no, ale jako. My se musíme teda dostat tamhle do security roomky, baterku. Doufám, že na mě po cestě zpátky neuděláš buff. Dobrý den. Koukáte na... Rozmrtvý muži čumí na mrtvý channel. Vypadají jako pacienti, kteří přežili whatever, co se stalo. A114. Doufám, že tady nebude žádnej mrtvej sekuriťák. Ale ne, zase. Dobrý den, buff. Co mi řekneš teď, ha? Ha? Nejdřív na nás vyštěkne a pak prečí. Dobrý den. Já si jdu sem pro dokument. Nebo baterku, a baterky by se hodily. No jo, někdo občas prostě nevydrží na záchod, jo. On to teda skoro stihl. Jo, tady se utopil někdo. To je nepříjemný, jo, není úplně příjemný tohleto. Tak, další je mrtvej, no jo. A jdeme psát náš veliký dokument o... Odemknou hlavní dveře. Dobrý den, otče, prosím tě, nedělej to.
Děkujeme, tak. Já nevím teď, kterou skřínku. Zkusím tady tu. A tak zaběháme si, ne? Pojďme si zaběhat. A už pekíčku. Čau! Vidíš mě? Haló? To až prdelna. Lazar! Čau! Vepře! Hej, tak... Kámo! Nevím, mrdám na něj, vole. To bude postiženej. Takže, další dokumenty. A tady máme menší problém. Musíme mainbreaker, takže uděláme to. Tady zapneme hromadu věcí. Hele, baterka. Čau. Čau. Ježiš, tam ty dveře na 3x a tyhle na 8x. To se tím se povedlo, šéfe. No. Jdeme dál. Oši. Tady máme další baterčičku. Tady se to zapíjí. Jo, tady to. Kurva. Ke mně se nikdy nedostaneš. Tak a pojď, jebni mě. No jo, pojď. Nám řekl, že nemůžeme odejít, že nám to nechtěl udělat, ale že nemůžeme ještě odejít, protože jsme neviděli všechno. Takže tak. Takže vlastně teďka se musíme zdrhnout a vlastně jsme v Děku. Kam jsou tak? A hele! Penisohuliči! Já nevím, jestli tady to může ještě ukazovat na YouTube, jo, ale tu teda ty penisohulongové. Kouříte rádi, co? Čau šéfe. Ty, pojď, mrdni. Ještě. Jo, ty jdeš jinam vlastně. Pojď. A třískni jinde. Jo. Ty vole, yes, ještě. Pojď. Ke sloupu. Nebo tady k tomu. Jo, ty chodíš takhle do trojelníku. Ne, ještě tamhle, dobře. Pojď ještě. Dobrý, už mě to nebaví. Ne, rozsvíceno. Tady nikdo není, takže otevřeme a bav. No jasně, že bav. Čau, vole. Čau, šéfe. Ty smrděl bez hlavýho. Jsi hovado, ty vole. Otevřel bych ti, šéfe, nemůžu. Budu vždycky být cestu podle krve. Podstříkejte mě, pojďte plynem, pojď. To je tady to čas, tady tu čas je úplně nemusím. Teď se podle mě poseru. Jaj. No. Takže takhle, tady zabouchneme, tady to zmáčkneme, tamhle nahoru vylezeme a jsme tady. Tak jo. Čau šéfe. Tady jsou kamery. Dobrý vole, ty vole. Tak, a je. Očividně na této kupě sraček většina věcí a lidí zůstává. Ty asi nerad zaběháš se. Teďka bafiky baf. Osu já, ale... No, jdeme tady dolů. To byl Volorider. A tady bude špekíčen. No podle tady tyhle mapy nebudu vědět úplně. No. Už to tady.
No, on jde zkontrolovat tuhle skřínku, to si děláš prdel. No, tady prostě musíme jít furt. Jakoby skoro. Ale baterka, to se nám bude hodit. Jo, a tady. Tady je prostě tma, jak vůbec nevím kam jít. Proto bych si tady tuhle část nechal na další part. Takže, protože už natáčím 45 minut, jo. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli jo. Zanechte like, zanechte odběr a já se budu těšit do dalšího videa. Mějte se, čau čau.